Dobrý den, přátelé. Je tu další dubnový čtvrtek, tento krátého a s ním je tu další monitor. Tak se nejprve pojďme, ostatně jako vždy, podívat na dnešní den blíže. A dubna má s neochvějnou pravidelností svátek Alexandra, což je prastarým jménem spojeným s řečtinou. Má svůj jednoznačný výklad, Významově se překládá jako ochránce nebo obránce mužů. Přesto jde o krásné ženské jméno s nádechem ženskosti a stylu. Toto jméno se nedílně pojí i se svými mužskými formami Alexander či Alexander. Ženské křestní jméno Alexandra, stejně jako jeho mužský protějšek, má svůj původ, jak bylo řečeno, v řečtině. Jméno pochází z řeckého Alexandros, které se dá významově přeložit jako ochránce mužů. I takový význam může mít ženské jméno. Alexandra je u nás známá také jako Saša, a tato domácí varianta jména se užívá jak pro ženy, tak pro muže Alexandry. Dlužno dodat, že se jedná o té nejoblíbenější jméno u nás. Ovšem, když dnes popřejeme vše nejlepší Alexandrám, neznamená to, že zapomeneme na všechny ty, kteří dnes také slaví svůj svátek a těmi jsou Saskia či Saskie, Abelard, Anselm, Anselma, Selma a také Želislava a Želislav. I těm dnes patří naše přání všeho nejlepšího ke jmeninám. A na řadě je historické okénko. V tento 111. den kalendáře, tedy pokud se nejedná o přestupný rok, se událo následující. V roce 1757 v průběhu sedmileté války se v bitvě u Liberce střetly pruské a rakouské jednotky. V roce 1945 jednotky prvního běloruského frontu dorazily na východní předměstí Berlína a první ukrajinský front útočil severně od Drážďan. Téhož dne italskou Boloňu dobily jednotky polského druhého sboru britské 8. armády a druhého sboru americké 5. armády. A aby toho nebylo z druhé světové války málo, tak 22. dubna 1945 jednotky francouzské 5. obrněné divize, druhé marocké pěší divize a třetí alžírské pěší divize spolu s šestým sborem dělostřelectva 7. armády Spojených států dobili Stuttgart. A ještě zbývá doplnit, že v roce 1973 začíná dodávat ropu do východní Evropy sibiřský ropovod Družba. To bychom měli pro začátek vše a honem na palubu. Monitor vyplouvá, a má toho dnes víc než dost. A hned na začátku se podíváme za Velkou louži. USA vyhrožují Číně, že pomáhá Rusku obcházet sankce. Americké ministerstvo zahraničí slibuje Číně vážné následky, pokud Rusku dodá zbraně nebo poskytne jakoukoliv pomoc k obcházení sankcí. Oznámil to 18. dubna mluvčí amerického ministerstva zahraničí Ned Price. Pokud bude Čínská lidová republika pracovat na dodávkách zbraní do Ruska, pokud pomůže Rusku obcházet sankce, pak to bude mít vážné důsledky nejen na naší straně, ale také na straně našich spojenců a partnerů, řekl Price. Informují o tom novosti. Podle mluvčího ministerstva zahraničí Spojené státy bedlivě sledují možnou čínskou pomoc Rusku, ale zatím nebyl zaznamenán žádný transfer zbraní. Zároveň, podle úvodníku oficiálního čínského anglicky psaného listu Global Times, Spojené státy v zájmu výrobců zbraní prodlužují konflikt na Ukrajině. Po začátku ukrajinské krize téměř vše, co Washington udělal, bylo prodloužit konflikt, a proto byly podniknuty všechny druhy mobilizace a úsilí, píší noviny. Podle autorů publikace Spojené státy využívají chaos v zájmu svých výrobců zbraní, jejichž akcie znatelně rostou, a také k získání geopolitických dividend z manipulace Evropy a NATO pod maskou ruského ohrožení. Americký vojenskoprůmyslový komplex má bezprostřední a největší prospěch z prodlužování konfliktu, říkají autoři. Vrátíme se do Evropy a prostřednictvím rustratu se podíváme k americkým kamarádům do Londýna. Kdo odposlouchával Borise Johnsona? Ve Velké Británii se odehrává řada skandálů. Tentokrát v kanceláři britského premiéra na Downing Street 10 našlo Národní centrum kybernetické bezpečnosti, což je divize britské spravodajské služby, izraelské špionážní zařízení Pegasus. Do sítě rezidence byl zaveden telefonicky. Není to poprvé v historii sídla šéfa britské vlády v únoru 2012 podala manželka bývalého britského premiéra Tonyho Blaira Sherry žalobu na společnost mezinárodního mediálního magnáta Ruperta Mardoka v souvislosti s nelegálním odposlechem novinářů, když žila se svým manželem na Downing Street 10. Tony Blair sloužil jako šéf britské vlády od roku 1997 do roku 2007 a je známo, že právě v těchto letech Mardokovi novináři nešetřili na placení policii a soukromým detektivům, aby sledovali celebrity a narušovali jejich soukromí. Noviny podezřele věděli hodně o tom, kam šary šla nebo se chystá jít, ukazovali své povědomí o tom, na čem se dohodla s kolegy po telefonu. Poté společnost Mardok News International Utratila miliony dolarů za očkodnění obětí od poslechů od krále po politiky a umělce. Nelze tedy vyloučit, že současného premiéra Velké Británie odposlouchávali novináři, aby získali další skandální příběh. New York Times poznamenává, že vzhledem ke zvláštnostem britského politického systému závisí stabilita moci přímo na osobních vlastnostech předsedy vlády. O Borisi Johnsonovi se začalo mluvit ve městě, protože má takové vlastnosti, které nás nutí přemýšlet o posledních dnech Velké Británie. Ale to je jen verze. Nyní je těžké jmenovat zemi, kde odposlechová zařízení Pegasus nezdědila. Byl používán mezi vysokými úředníky, aktivisty, novináři. Izraelská firma však tvrdí, že prodává produkty pouze oficiálním strukturám za účelem boje proti zločinu a terorismu. New Yorker má ale podezření, že jde o politickou špionáž ze strany Spojených Arabských Emirátů. Veřejné skandály spojené s Johnsonem, opilecké večírky v jeho kancelářích, jsou v tomto případě odsunuty do pozadí. Pro Spojené království by bylo mnohem horší, Kdyby měl někdo možnost získat přístup k politickým tajemstvím Downing Street 10. Vyšetřování probíhá. A nyní se přeplavíme přes kanál La Manche. Ve Francii mají na kreku druhé kolo prezidentských voleb. A kdo je ve druhém kole? Kandidát globalistů Emmanuel Macron a kandidátka těch, kteří by chtěli žít svůj život bez neustálé hrozby globalistického byče nad hlavou, Marie Le Pen. A co se dá čekat od podporovatelů Macrona? Když řeknu nic jiného než nějaký podraz, tak se jisto jistě nebudu mílit. Tak si poslechněte, jak pár dní před druhým kolem prezidentských voleb byla Marie Le Pen obviněna ze spronevěry fondů Evropského parlamentu. Evropský parlament má v úmyslu získat zpět velkou částku od kandidátky na prezidentku Francie Marie Le Penové a jejich spolupracovníků ve straně Národní schromáždění poté. Co ji francouzská publikace Mediapart obvinila z nezákonného utrácení, když byla europoslankyní. AFP o tom informovala zástupce Evropského parlamentu. Hovoříme o neoprávněných platbách v celkové výši 617 000 eur. V příštích týdnech začneme tyto prostředky od příslušných osob vymáhat, uvádí Ria novosti slova zástupce Evropského parlamentu. Noviny, které Lepenovou obvinili, citovaly zprávu Evropského protikorupčního úřadu, podle níž ona a její spolupracovníci v Evropském parlamentu utratili kompenzace z rozpočtu Evropského parlamentu na účely související s domácí francouzskou politikou. Také tyto prostředky byly použity pro osobní účely nebo pro služby společností blízkých straně Národní asociace. Od samotné Lepen se plánuje vybrat asi 137 tisíc eur. Jako příklad je uvedena informace, že Národní združení utratilo 23 100 eur za propagační předměty, tašky, pera, klíčenky pro svůj kongres v Lyonu v roce 2014. Lepénová navíc údajně dostala kompenzaci za cestu a ubytování v hotelu pro poslance v souvislosti s její účastí na konferenci o finanční krizi v Evropské unii, na konferenci se ale mluvilo pouze o vnitrostranických volbách. Podle výsledků prvního kola prezidentských voleb ve Francii, které se konalo 10. dubna, získali úřadující prezident Macron 27,84% hlasů, a lídrině Národního schromáždění Marie Le Pen 23,15 Druhé kolo voleb se bude konat 24. dubna. Co dodat? Že mě to nepřekvapuje. Dokonce jsem si říkal, že globalistické špičky tak nějak onemocněly, když ještě podpásově na Marie Le Pen nezautočili, když je na tom v předvolebním průzkumu velice dobře. Ale mýlil jsem se, již jsou ve střehu. Své podrazácké podhoubí nezapřou. Ostatně známe to už zblízka i u nás, že? Ano, takhle se dělají volby, takhle se zajišťuje demokracie. Vzhůru ke světlým zítřkům. A nyní zavítáme na území mezi Rumunskem a Ukrajinou. Moldavsko poslalo svatojiřskou stuhu do odpadkového koše dějin. Pěkný podlézavý pokus. Moldavsko se snaží získat přízeň západu zákazem svatojiřské stuhy. Svatojiřská stuha byla v Moldavsku zakázána. Hlava země řekla, že místo tohoto symbolu je v odpadkovém koši dějin. Takže Maja Sandu chtěla získat přízeň západu, tím jsou si odborníci jisti. Podepsání takových zákonů může pokazit vztahy s Ruskem a rozvířit nesnášenlivost ve společnosti v samotném Moldavsku. Dnes jsem podepsala zákon, který v Moldavsku zakazuje používání symbolů podporujících agresi. Zákon vstoupí v platnost okamžikem jeho zveřejnění, citovala Ria novosti Maju Sandu. Moldavská prezidentka Maja Sandu řekla, že stuha svatého Jiří má své místo v odpadkovém koši dějin. Řekla, že podepsala zákon zakazující používání stuh. Údajně by tento symbol mohl sloužit k podněcování nepřátelství v moldavské společnosti. Politička si je zároveň jistá, že to nenaruší uctění památky padlých hrdinů a neovlivní oslavu dne vítězství. Již dříve parlament v závěrečném čtení schválil balíček změn přestupkového zákoníku. Jedna z nich se týká právě zákazu svatořské stuhy, stejně jako symbolů V a Z. Nyní je výroba, prodej, distribuce a používání takových atributů trestné v souvislosti s vojenskou agresí. Jednotlivcům za stuhu svatého Jiří nyní hrozí pokuta od 245 do 490 dolarů nebo veřejně prospěšné práce, úředníkům od 490 do 980 dolarů a právnickým osobám. Od 490 do 1630 dolarů. Sandus zdůraznila, že považuje odpadkový koš dějin za vhodné místo pro takové symboly, protože Moldavsko je neutrální zemí. Symboly mění svůj význam v závislosti na kontextu. Dnes tyto symboly nevypovídají o válce, která byla před 70 lety. Jsou spojeny s událostmi na Ukrajině. Nikdo nikomu nezakazuje slavit 9. květen. Naopak musíme ctít a uchovávat památku této války, uvedla prezidentka. Jiný úhel pohledu zastává senátorka Olga Kovitidy. V rozhovoru s Novosti vysvětlila, že zákaz svatojiřské stuhy zhorší už tak nestabilní politickou situaci v zemi. Systémově se rozvíjející krize v republice může vést k destabilizaci situace nejen v ekonomice, ale i v politické sféře Moldavska. Na tomto pozadí rozhodnutí zakázat svatořskou stuhu jen zhorší již tak politicky nestabilní situaci v zemi, vysvětlila COVID-19. Složitá ekonomická a finanční situace, která se v Moldavsku vyvinula, je podle ní výsledkem krátkozraké politiky moldavských úřadů. Ostatně nejsou schopni dostatečně rychle vyhodnotit se vyvíjející situaci jak v tuzemsku, tak v zahraničí. Jakékoliv takové zákony jsou namířeny proti Rusku, o tom mluvil politolog, kandidát historických věd Anton Bedikin. Podle něj je důležité, aby Sandu vše spojené s Ruskou federací prezentovala jako akt agrese. Ostatně prezidentka Moldavska se opakovaně zasazovala například o stažení ruských mírových sil z podněstří. Samozřejmě úplný zákaz všeho, co souvisí s naší společnou historií, s velkou vlastnickou válkou, je dominantním směrem sanduiny politiky. Pravděpodobně chce zopakovat cestu Zelenského z hlediska evropské integrace. Vidí, že dotazník byl převzat od něj. Ona chce taky, ale neberou její profil, vysvětlil Bedikin. Zdůraznil, že pokusy o vybudování systému s protiruským charakterem mají za cíl získat pro Moldavsko nějaké bonusy. Je ale nepravděpodobné, že budou. Politolog Nikita Doncov vyjádřil podobný názor. Věřím, že jde o pokus získat přízeň, ukázat svou radikální pozici, ultra podporu rusofobnímu kurzu. Vlastně si myslím, že jak svatoježská stuha, tak symboly té velké války obecně jsou tam lhostejné. Nezdílejí naše hodnoty, řekl Doncov. Rusko by podle něj možná měl zaujmout tvrdší postoj k Moldavsku, které je závislé na ruských energetických zdrojích. Neustále žádají slevu na ruský plyn. To bude optimální, pokud nebudou chtít budovat komunikaci mezi našimi zeměmi a národy v přátelském formátu a respektovat naše hodnoty. Myslím, že zrcadlová opatření jsou naprosto správná, řekl Doncov. Navíc se domnívá, že zákaz symbolů může skutečně způsobit vnitřní konflikty v Moldavsku. Já jen přidám pro doplnění ke svatojřské stuze. Svatojřská stuha je nedílnou součástí mnoha vojenských vyznamenání Ruské říše, Sovětského svazu a Ruské federace. Skládá se ze tří černých a dvou oranžových pruhů. V roce 2014, na začátku ozbrojeného konfliktu na východě Ukrajiny, ji využívali bojovníci Domobrany, ale i dobrovolníci, kteří bojovali na straně Luhanské a Doněcké lidové republiky proti ukrajinským bezpečnostním složkám. A teď ještě pár slov k prezidence Moldavska. Maja Grigorievna Sandu byla ministriní školství Moldavské republiky od roku 2012 do roku 2015. Poslankyní parlamentu Moldavské republiky od 9. prosince 2014 do 20. února 2015 a od 9. března do 26. července 2019. Předsedkyní vlády Moldavska od 8. června do 12. listopadu 2019. K tomu je třeba dodat, že v letech 1998 až 1999 byla konzultantem a v letech 1999 až 2005 ekonomem kanceláře Světové banky v Kišiněvě. To mluví za vše. Prezidentkou Moldavské republiky je od 24. prosince 2020, letos jí je 50 a není vdaná a nemá děti. Inu zase jedna z evropských bezdětných a pošahaných političek, která prošla školením ve Spojených státech, protože v roce 2010 absolvovala Harvardský institut veřejné zprávy Johna Fitzgeralda Kennedyho v Cambridge v USA. Prostřednictvím české věci se teď podíváme do Německa. Německé ministerstvo vnitra povolí duhové LGBT vlajky na vládních budovách. Duhové ano, německé ne. Za tyhle západní hodnoty půjdou Češi bojovat proti Rusům. Německá ministrině vnitra Nancy Fraser za sociální demokraty. Vydala povolení vyvěšovat na spolkových vládních budovách duhové vlajky LGBT hnutí. Německo je podle ní moderní a pestrá země a je třeba odstranit diskriminaci sexuálních menšin, a tak se normální občané musí přizpůsobit. Vlajky LGBT hnutí prý lze vyvěsit kdykoliv, kdy to vedení daného úřadu uzná za vhodné. Zajímavé je, že podobné pravomoci nemají úřady v případě německé státní vlajky. Ta se smí vyvěsit pouze na základě nařízení a zákona. Takže když je ředitel úřadu teplouš nebo lesba, tak si může věšet LGBT vlajku podle libosti. Když je ale vedoucí úřadu patriot, tak německou vlajku vyvěsit na německém úřadu nesmí. Tohle nastoluje zásadní otázku směřování české země a národa. Opravdu jsou západní současné hodnoty to, za co mají Češi bojovat proti Rusku. Vždyť my přece odmítáme sexuální perverze, imigraci, řízené chudnutí a tak dále, tedy vše, co reprezentuje současný západ. Je čas se nad tím opět vážně zamyslet než nás globální šílenci zatáhnou zase do nějakého maléru. A nyní si vezmeme k ruce Rustrat. George Soros, to, co se děje na Ukrajině, je můj nejlepší projekt. K událostem na Ukrajině patří pohledy z celého světa. Denacifikace se pomalu, ale jistě blíží k rozuzlení. Po osvobození Mariupolu by měl začít útok na nacistická opevnění na bývalé demarkační linii u Donbasu. Dokončení speciální operace ozbrojených sil Ruské federace nebude jen vítězství nad kijevským režimem. Ruské vítězství by bylo ranou pro plán velkého resetu Klauze Švába. Prohrají to globalisté se Sorosem, kteří po desetiletí dělali z bývalé Sovětské republiky odrazový můstek pro boj s jejich úhlavním nepřítelem, který nezapadá do nového světového řádu. George Soros se nikdy netajil tím, že jeho úhlavní nepřítel je v Moskvě. Domnívám se, že evropská společnost nereaguje na Rusko dostatečně ostře, proto se snažím vysvětlit, jaké nebezpečí to ve skutečnosti představuje. Naše země se svou konzervativností a loajalitou k tradičním hodnotám samozřejmě vážně ohrožuje organizátory nového světového řádu. Připomeňme, co řekl Zbigniew Březinsky bývalému poradci 39. amerického prezidenta Jimmu Carterovi pro národní bezpečnost. Vytváří se nový světový řád pod hegemonií USA proti Rusku, na úkor Ruska a na troskách Ruska. Ukrajina je pro nás základnou západu proti obnovení Sovětského svazu. Jednou v rozhovoru pro britskou edici The Guardian George Soros vlastním jménem Georgi Schwartz řekl, že to, co se děje s Ukrajinou, je jeho nejlepší projekt. Novinář, který mluvil s filantropem v úvozovkách filantropem, poznamenal, že byl upřímně hrdý na své úspěchy. Rozhovor se odehrál před třemi lety, Dlouho před zahájením speciální operace a proto nevyvolal ve společnosti širokou rezonanci. Ale už tehdy hlavní sponzor barevných revolucí naznačoval, že v já dosáhl ještě neúplného, ale slibného politického pokroku. Výsledky jeho politického pokroku můžeme jasně vidět na příkladu jiných zemí. Peníze krvavého investora sponzorovali jugoslávskou opoziční stranu Odpor, která pronásledovala sloboda na Miloševiče, Oranžovou revoluci a Euromaidan na Ukrajině a revoluci růží v Gruzii. Britský politik Nigel Farage označil Soroše za hlavní nebezpečí pro celý západní svět, a turecký prezident obvinil miliardáře ze snahy zničit a rozdělit národy. Je těžké si představit, že geniální obchodník v úvozovkách geniální obchodník své machinace provádí sám. Americký politolog Sergej Sudakov jako člen korespondent Akademie vojenských věd Ruské federace trefně poznamenal, neexistuje jediný konflikt, kterého by se Sorošova nadace nezúčastnila. V Rusku je zakázána. Politolog zároveň zdůrazňuje, že je třeba pochopit, že George Soros sám je nedílnou součástí amerických spravodajských služeb. Sudakov dokonce navrhl termín kolektivní Soros s odkazem na podnikatelů v tandem s ministerstvem zahraničí a americkými spravodajskými službami, které poskytují informace, připravují a rozvíjejí schémata jeho akcí. Sám Soros své machinace cynicky vysvětluje právě zájmy biznisu a investice svých fondů nazývá investicemi. Jen tam vydělávám peníze. Nemohu a nebudu se dívat na sociální důsledky toho, co dělám. Jako hráč na trhu musím soutěžit, abych vyhrál. Řekl jednou. Tam, kde se objevili jeho lidé, začaly nepokoje, byly činěny pokusy o státní převrat, často úspěšné. A Sorosův kapitál byl doplněn o nové miliony, protože všechny jeho podniky směřovaly k převzetí kontroly nad vysoce ziskovými sektory ekonomik dobitých zemí. Napsal o miliardáři Zaura Sulzade, azerbajžanský politolog. Soros investoval své Investice na Ukrajině do fondu Vozroždění Taktika byla stejná jako v Rusku v 90. letech, kdy po mizerném grantu 500 dolarů pro ruské vědce následovala povinnost přepisovat učebnice dějepisu do školních osnov. Soros poznamenává, že vytvoření tak úspěšného projektu, jakým je Ukrajina, trvá asi 25 let. To je jedna generace. Kromě překrucování historie rusko-ukrajinských vztahů a očerňování minulosti i současnosti ruského státu, nadace úspěšně propagovala evropské hodnoty a demokracii mezi mladými lidmi. Výsledkem byl cválající Majdan a rozpoutání genocidy na Donbasu. Co dostal Soroš na oplátku? Nákup nemovitostí, mediálních korporací a pozemků. Odborníci se domnívají, že mezinárodní spekulant očekává, že se stane jedním z hlavních příjemců prodeje Ukrajiny. Soros prostřednictvím svého zástupce oligarchy Tomáše Fejaly, generálního ředitele a zakladatele Dragon Capital, koupil v letech 2016 až 2018 prostřednictvím společných fondů 350 tisíc metrů čtverečních komerčních nemovitostí v Po investování až 400 milionů dolarů se Dragon Capital stal největším kupcem nemovitostí a spravodajských publikací na ukrajinském trhu. Získání mediálních zdrojů Sorosem znamená úplnou kontrolu nad informační sférou. Nyní je jasné, proč George Soros od patosu o ochraně vůle lidu a záchraně demokracie přešel k tvrdým prohlášením, jako jsou následující: Potřebujeme Ukrajinu jako torpédové válce s Ruskem. Osud občanů této země se nás vůbec netýká. Speciální operace na Ukrajině překazila plány starého spekulanta, stejně jako zakladatele agentury pro modernizaci Ukrajiny. Bernarda Henryho Levyho a jeho britských spoluinvestorů, vlastníků nadnárodní korporace na výrobu GMO produkty Monsanto Company a mnoho dalších podnikatelů, kterým Soros a Levy výměnou za peněžní infuze při záchraně demokracie na Ukrajině slíbili hlavní cenu. Nové Rusko bez Putina. Mám před sebou parlamentní listy. Ty se zaobírají tím, jak pracuje námi všemi nepochybně oblíbený server seznam zprávy a zejména jejich hvězdou Kristinou Cirokovou, která zase jednou nikoli poprvé a jak situace vypadá, tak to není ani naposled. Tak se na její poslední, kéž by poslední, skvělou reportáž podívejme blíže. Parlamentní listy tomu dali titulek Lež se znamu odhaleno. Prověrka zboží, které Ukrajině koupil Babiš. Problémové neprůstřelné vesty, kde pak? Testování ochranných vest pro ukrajinské obránce za přítomnosti médií dopadlo skvěle. Ukázalo se, že tvrzení z reportáže portálu Seznam zprávy nemají oporu v realitě, a pražský podnikatel Aaron Ginsberger. Není žádný podvodník, který by z lidí mámil peníze za nekvalitní materiál právě naopak. Parlamentní listy byly přítomny testování na pražské střelnici. Výsledek říká něco úplně jiného než novinářka Ciroková ve své reportáži, která se před několika dny na zmíněném portálu objevila. Reportáž Kristiny Cirokové, někdejší dlouholeté reportérky České televize a pořadu 168 hodin, z jejíhož obsahu plynulo několik obvinění vůči podnikateli Ginsbergerovi. To hlavní bylo, že jim vyráběné a na Ukrajinu distribuované vesty jsou prý nekvalitní a nemohou bojovníky ochránit při zásahu. Jaká je realita? Aaron Ginsberger uspořádal testování svých ochranných vest na pražské střelnici Prague Armory ve Vysočanech, kam přizval zástupce médií. Dorazil i štáb seznam zpráv, kde byla původní reportáž odvysílána. Nedorazila však její autorka Ciroková, ale řadový reporter. Mám pokračovat? Nemusím, že? Jen řeknu, že tuto zprávu nebo reportáž neuvádím proto, abych tu nějak obhajoval babiše, kterými může být v zásadě ukradený, ale proto, aby všichni, kteří mají daleko do toho pochopit, co jsou seznam zprávy zač a zejména, co je zač ta ciroková. Konec konců, i těmi vestami Babiš pomáhá válce, pokud nejsou určené pro záchranáře nebo hasiče takže když už chtěl něco poslat, mohl třeba zvolit chleba z penamu. Nevím, ale mám pocit, že každá, a to i humanitární podpora pouze jedné, zdůrazňují jedné valčící strany je provokací a zločinem proti té druhé straně. Nebylo by lepší podporovat mírová jednání k urovnání konfliktu? A seznam zprávy, to je naprosté dno té nejsmrdlavější globalisticko-fašistické demožumpy. Nikdo, kdo je alespoň trochu příčetný, nemůže přece věřit ani jedno slovo profesionálním, prolhaným, zločinným propagandistickým prestitutům a prestitutkám z dezinformačního seznamu. Ovšem chtít po kdo pracoval v české televizi v pořadu 168 hodin, aby mluvil pravdu, je věc hola nemožná, vždyť celé zpravodajství na české televizi je postaveno na lži. V rámci duševního zdraví zpravodajství českých televizí, ať je to ČT, Nova či Prima, je lepší nesledovat. A je třeba si uvědomit, že prvotním a nejdůležitějším poselstvím téhle podivné prohané osoby, která o sobě tvrdí, že je novinářka, měl být jak jinak útok na Babiše. Myslím, že je na místě ptáce, kdo si tu vilhanou reportáž zaplatil. Stejně tak je na místě ptáce, kdo bude za tuhle křivou reportáž postižen. Kydat na někoho naprosto bez jakýchkoliv důkazů špínu, za to se přece okamžitě vyhazuje z místa. Ovšem v normálním světě. Máte pocit, že v něm žijete? Kdo lže, ten krade. Kdo krade, do pekla se hrabe. Lhát se nemá, Kristýno. Ještě jednou se podíváme do české věci. Žádná alternativa k ruskému plynu neexistuje. Břidlicový plyn je výmysl, dovoz kapalněného plynu nereálný. Budou Češi mrznout a hladovět, nebo vyženou proti české elity a začnou mít zase normální vztahy s Ruskem, jako třeba Maďarsko. V posledních týdnech je česká veřejnost neustále konfrontována s agitačními výzvami českých politiků, médií a odborníků v úvozovkách odborníků, jak údajně máme okamžitě odpojit ruský plyn. Zasadíme prý tak rozhodnou ránu ruským agresorům. Při se vlastně nic nestane. Alternativ je údajně celá řada. Někdo mluví o dovozu skapalněného plynu ze Spojených států a Kataru, jiný zase o břidlicovém plynu. Někteří realističtější radí zakoupení teplých svetrů. Má to jedinou chybu. Výše uvedené nápady jsou propagandistické nesmysly. Za prvé, dovoz skapalněného plynu není reálný ani ve středně dobém horizontu. Neexistují přepravní kapacity, to je lodě, neexistují terminály a po jejich následném vybudování v řádech pěti až deseti let už nebude pro koho plyn vozit. Český průmysl, který levný ruský plyn nutně potřebuje, zkrachuje a naše vlast upadne do chudoby, která zde nejméně sto let nebyla. Za druhé, úplně stejné pohádky a nesmysl je břidlicový plyn a ropa. Ten existuje pouze v chorobných mozcích lidí, kteří o něm mluví. Ve skutečnosti se jedná o ruský plyn, který se na lodi změní na břidlicový americký a s přirážkou prodá naivním gojům. Před časem zase přispěla k oblivě břidlicové ropy válka v Sýrii, kdy naši spojenci kradli syrskou ropu a vozili ji do Turecka. Po zásahu ruského letectva, které začalo tyto nekonečné kolony cistern bombardovat, najednou americká břidlicová ropa z trhu záhadně a potichu zmizela. Odmítnutí ruského plynu a ropy bude znamenat krach české ekonomiky a tedy i české společnosti. To je dlouhodobý plán finančních globálních elit, které chtějí Čechy zbídačit a zotrčit. Kdo volá po konci dodávek surovin z Ruska je tedy protičeský agitátor, i když to třeba ani sám nechápe, vys část politické elity ve vládě. A nenávidí svoji zemi. Byť u části našich spoluobčanů, kteří mají víc občanství, je to aktivita z jejich pohledu bohužel pochopitelná. Jedinou obranou je tedy radikální změna politického směřování. Vysmeknutí se z područí perverzního západu, nastolení normálních vzájemně výhodných vztahů s Ruskem, jehož energetické zdroje naše země potřebuje. Maďarsko to dělá a tamnější prezident Orbán má širokou podporu veřejnosti, o kterou se může opřít. Jestli chtějí v Německu v zimě mrznout a hladově, tak ať mrznou a hladoví. Češi to určitě nechtějí. K tomu bude nutná radikální výměna současných elit, včetně přísného potrestání proti českých elementů. Taková změna se nemůže ale odehrát u liberálně demokratických voleb protože ty jsou velký volební podvod a divadlo. Čechy brzy čeká mnoho zásadních rozhodnutí a budou si muset vybrat i řešení, která nebudou možná vůbec hezká. Pokud ale neudělají nic, tak je česká chudoba a následná fyzická likvidace. Ano, jsme ve válce, jen ne s Ruskem. Tu válku nám vyhlásili globální finanční vyvolené elity a jejich domácí pátá kolona a kumpáni a vyhlásili nám ji už před dlouhou dobou. S těmi bojujeme na život a na smrt. A znovu tu mám českou věc. Ukrajinští váleční upechlíci pracovat nikdy nezačnou. Nejsou na to zvyklí, a pak díky štědře nastavenému sociálnímu systému by se jim to nevyplatilo. Opakuje se scénář ze západní Evropy z roku 2015. Oficiální establishment a média nám nepřestávají tvrdit, že více než 300 tisíc ukrajinských válečných uprchlíků bude pro naši zemi ekonomickým přínosem. Ukrajinky a Ukrajinci se prý okamžitě zapojí do práce, a jejich děti nám budou vydělávat na důchod. To jest, všichni tu zřejmě mají zůstat navždy. Jenže to je primitivní lež. Většina Ukrajinek a Ukrajinců nikdy pracovat nezačne, důvody jsou velmi prosté. Většina Ukrajinek, které k nám přišly, jsou ženy v domácnosti a nikdy nepracovaly. Nemají tedy žádné pracovní dovednosti ani návyky. Jednak v západní části Ukrajiny, ze které přišli, není práce. Po převratu v roce 2014 byla celá země uvažena do velké bídy a roboty net, a pro západní Ukrajinu to platí obzvláště. Také by se jim to finančně nevyplatilo, lidé bez kvalifikace mohou dostat hrubou mzdu kolem 20 tisíc měsíčně, a to je nějakých 18 tisíc čistého při jednom dítěti. Jenže pak by si museli najednou hradit lékaře, léky, příspěvky pro děti ve škole, jejich obědy a tak dále. Na to by padla většina výplaty. Takhle jim na dávkách přistane na účet 10 000 korun měsíčně jako kapesné za dvě osoby a vše ostatní jim platí stát. Lékaře, byt včetně extrémně drahých energií, školy a pomůcky pro děti. Když si budou chtít přivydělat, tak možná pár hodin na černo, ale jen blázen by si zhoršoval svoji ekonomickou situaci řádným zaměstnáním. On jim to ostatně různé neziskovky vysvětlí. Na dávkách se budou mít ekonomicky lépe než v práci a ještě budou mít leháro. Však on to český goj zaplatí. Navíc většina Ukrajinců přichází z chudých poměrů. Průměrný hrubý příjem na hlavu byl na Ukrajině v roce 2018 pouze 6800 měsíčně. Takže i to bude hrát roli a každá normální Ukrajinka uvěří, že bez práce jsou koláče. Trochu jiná situace je u mužů Ukrajinců, kteří sem přišli, ačkoliv to oficiálně není možné kvůli brané povinnosti. Jejich luxusní auta a okázalý životní styl je do kategorie osob hledajících zaměstnání rovněž nepředurčuje. Zjevně se jedná o příslušníky tamnějšího establishmentu a mafie. Oni se za tu chvíli rozkoukají a začnou praktikovat svůj parazitující způsob obživy i tady. Takže skoro nikdo z nich pracovat nezačne. Jede se podle stejného scénáře jako v roce 2015 v západní Evropě. Ono se začne časem tvrdit, že začnou pracovat až za čas, protože teď mají trauma z války. A pak se potichu odvede pozornost veřejnosti k jiným tématům. Obnovení koronahysterie se přímo nabízí. Ukrajinci, kteří sem chtěli přijít pracovat, už tu dávno i jsou nebo se sem naopak nemohou dostat a brání jim, tedy mužům, v tom ukrajinské úřady. Nenechte se tedy nachytat na lži různých fialů, rakušanů, durečků, pekarových a jim podobných. Oni ví, že lžou, ale služba zahraničním pánům jim už jinou možnost nedává. Otázkou je, zda si Češi plánovanou ukrajinizaci své země nechají líbit. Nebo propukne lidová spoura, která přinese změnu režimu a současné parazity a jejich místní sluhy odstaví od moci a Ukrajince pošle zpět na Ukrajinu, kde už válka mezi tím dávno skončí. A na závěr se dnes podíváme do Defense. Extation na druhou Rebellion. Extation Rebellion nám blokuje silnice, aby vznikly delší zácpy, spálilo se víc ropy a Putin měl více peněz. Protože Vladimír Vladimirovič nepřijde rebelům poděkovat, protože mají nestarosti, tak to udělám já. Podle přesvědčení formulovaného hnutí fosilní paliva zabíjejí a vláda by měla nařídit ve veřejněních a komerčních budovách snížení teploty o 3 stupně, proto blokuje silnice. To dává perfektní smysl. Dále hnutí formulovalo fundovaný názor, že když se sníží teplota vytápění o tyto tři stupně, spotřeba plynu zásadně klesne a Putin si bude muset na válku půjčit u providentu. Škoda, že se to Putin nedozví, posel by se smíchy. Fosilní paliva sama o sobě ještě nikoho nezabila. K tomu je třeba ještě lidské vůle, která za zisky z nich provozuje válku. A když už lidská vůle chce provozovat válku, bude to dělat i ze zisků z prodeje pampelišek. I kdyby Evropa ze dne na den usoudila, že neodebere od Putina už ani kapku, nezmění to vůbec nic, protože Rusko bude i tak v obchodním přebytku, což všichni tak nějak tušili a nedávno to bylo ověřeno výpočtem. Rusko si poradí, Suroviny prodá obratem někde jinde, třeba Indii, Číně, Pákistánu nebo africkým zemím, které jsou po surovinách chlačné jako smažka po fetu a nadopují jimi svoje ekonomiky. Ale i kdyby toho nebylo a celý svět usoudil, že od Putina nevezme už ani prd, taky se to aktuálně na válce neprojeví, možná až na té nějaké budoucí. Tanky už jsou vyrobené a vojcové tamhle někde z jurty za úralem vyzbrojení sežerou nutry a psa a pak okradou civilní obyvatelstvo. V každé státní agendě jsou armáda a policie až úplně poslední, co vláda začne v krizi omezovat. Nebo si snad někdo myslí, že Putin prodá tanky do sběrných surovin, aby mohl financovat například ekologické neziskovky? Nenapadá mě novodobý konflikt, který by zastavili ekonomické sankce, ale možná si někdo na nějaký vzpomene. Stejné je to i s tím vytápěním. Tam se k tomu přidává ještě jedna okolnost. Kdyby za prvé lidé pokládali za důležité, aby válka na Ukrajině skončila, za druhé by věřili tomu, že omezení vytápění je stojí ukončit, jistě by už dávno teplotu ve svých kamelíkách snížili sami. Z nějakého důvodu to tak neudělali. Možná si říkají, že to není jejich válka, zcela oprávněně, nebo že změna nastavení teploty v kuchyni není stojí ovlivnit. Taky oprávněně. Je to naivní. Mám jiný pohled na věc. Ozbrojenou agresi lze zastavit jen ozbrojenou obranou. Lidem bylo celá léta jedno, že se na bezpečnost státu sere, že dosud existují ohromný nepoměr mezi prostředky, které stát vynakládá na represi vlastního obyvatelstva a na obranu proti vnějším hrozbám. Lidem bylo jedno, že si od nich vlády brali peníze, aby je utráceli za sociální politiku, platy učitelů, cyklostezky a neziskovky přisáté na státní cecky, a teď jim to bolestně začíná docházet. Najednou se ukazuje, že armáda by byla schopna bránit jeden kraj po dobu jednoho týdne, pokud by to po ní tedy vůbec někdo chtěl. Ale zase máme 40 tisíc policajtů a v inkluzi jdeme světu příkladem. U části populace tohle procitnutí vede k nepochopitelnému jednání. Docela by mě zajímalo, jaký profesionální background mají jednotliví členové XR v České republice a kde udělali jejich rodiče chybu kromě té, že nepoužili kondom. Nemůže mi však uniknout zcela zjevná nedomyšlenost těch akcí, je sice úžasně rebelské zablokovat magistrálu, po které jezdí auta, ta většinou pohání to fosilní ďáblovo semeno, ale ta auta nejezdí sama od sebe, jezdí s nimi lidé. A nyní si představte, že jste někde půl kilometru od čela kolony, už půl hodiny stojíte na místě s běžícím motorem a čekáte, až se proud vozidel před vámi pohne. Jak rozeznáte, že se právě rebeluje proti vyhynutí? Můžete pak vyjádřit hnutí podporu, i kdybyste chtěli vysoce nepravděpodobný scénář, když vůbec nevíte, že rebelie probíhá, nezbývá se než otázat, kdo vypustil ven tak naivní a agresivní mladé lidi. Kdo to byl? My. Prodávali jsme harantům mobilitu a komfort moc levně, takže nabili dojmu, že nemají žádnou cenu. Cesta do školy. Není problém, přijede auto od firmy Mama Taxi. Odjez ze školy, fotar taxi. Zde je carsharing a zelený dopravní komunismus už dávno zavedený, my sdílíme s parchanty auto zadarmo. A jak doma topíme? Doma přece topíme radiátorem. Co nemá žádnou cenu, tak to nemá žádnou hodnotu a když to nemá žádnou hodnotu, tak to vlastně nepotřebujeme. A když to nepotřebujeme my, tak to nepotřebuje nikdo, protože my aktivisté víme nejlépe, co je pro vás nejlepší. Proč ti lidé vlastně topí plynem? Vždyť by stačilo si zapnout počítač a těžit při tom krypto. Takže budou topit a současně vydělávat peníze. A proč vůbec topí? Ať jdou do klubu nebo do coworkingového centra, tam už je zatopeno. Musíme to vrátit zpátky. Musíme komfort a mobilitu opět správně nacenit. Jak říkají zelení ideologové, internalizovat externalitu internalizovat ji do harantů. Ono je pak přejde někde rebelovat proti vyhnutí s mladýma komoušem. Pro začátek by možná neškodilo jim třeba vysvětlit, že existují lidé, kteří musí spalovat stromy. Ti také musejí snižovat teplotu nebo mohou sedět v obýváku bez vaťáku. Jsou to lidé, kterým se nepodařilo až domů natáhnout nějakou šikovnou trubku od toho zlého Putina, aby je zabíjel svou fosilní diktaturou a zabijáckými plyny a tak musí topit dřevem. Dříví nejde stáhnout z kloudu ani vykraftit, musí se vytěžit, ale ne počítačem. Pak přijdou další problémy. Předně neexistuje dáme dřevo ani IBHC, aby přivezl pět, šest špalíků na večer, takže toho přivezou třeba 10 metrů na jednou, které je nutné někde mezi uložit, a další problém je, že stromy rostou v celku. Je třeba je rozdělit na menší díly, protože se celé do kamen nevejdou a taky uskladnit, protože v mokém stavu nehoří. Je třeba ze dřeva nadělat torrent, tedy nařezat ho a nasekat na menší kousky, což se nedělá v k tomu určené aplikaci, ale rukama. Je to velmi násilný proces a myslím, že právě tady je prostor k tomu, abychom jako rodiče zasáhli a zapojili děti do procesu tvorby tepelné energie a do procesu tvorby a ukládání dřevěných torentů je zapojit. Další dobrá pomůcka by také mohlo být zařízení na nabíjení telefonu, které se dalo svého času najít v obchodních centrech, kde demonstrovalo, jaký obsah má sousloví ze je prázdnotou. Jednalo se o něco jako jízdní kolo bez kol, na kterém idiot poháněl dynamo a to nabíjelo telefon. Vznikl nový energetický cyklus. Hipster se nejdřív nadspal kombuchou s rukolou a pak se rozhodl, že nabije svoje šmudlací zařízení, aby mohl být online. Nečetl článek experta Ing Vratislava Fielera PHD o tom, že průměrný mamil je schopný vyprodukovat něco mezi 60 až 100 W výkonu a neuvážil, že zařízení je skonstruováno tak, aby hipster nabil zařízení alespoň o pár procent a získal dobrý pocit, než ho skolí srdeční infarkt, přičemž nabíjecí proud mobilních telefonů není zrovna nízký, z čehož všeho plyne jen jedno, laicky řečeno, že to šlo kurva stuha zařízení rychle z obchodních center mizela, možná se to svedlo na covid a šmudla fauny se zase začaly nabíjet po staru Green Non Deal Still, tedy skrze spalování uhlí a vytahování tyčí. Kdyby se tato zařízení povedlo ještě někde sehnat, mohly by se používat pro domácí výchovu hrantů tak, aby si lépe uvědomovali cenu energie. Před minulý víkend jsem začal zvyšovat cenu mobility a oznámil harantům, že obvykle sobotní auto do města tentokrát nejede, a už nikdy nepojede, protože dojí tam pěšky a najít místo k zaparkování trvá stejně dlouho, kromě toho, že jít pěšky je rebelský. Na konci dvoukilometrového pochodu smrti to vypadalo, že se děti vyhubení fosilními palivy přestali úplně bát a na další rebelii už jim nezbývá sil. Chápal jsem to jako velký úspěch a pozitivní signál do budoucnosti. Na příští víkend chystám další rebelii, bude se to jmenovat do tábora vlakem. Chtějí se podívat do muzea čokolády, ale to zní dost buržoázně a bude třeba to také zrevidovat, možná děti zjistí, že místo toho chtějí pomáhat uprchlíkům nebo šít roušky. Sice to vlakem není nejlevnější, hnusné smrduté vlaky od národního dopravce jsou zjevně transportním systémem jen pro horních 10 tisíc a autem bych tam za ty prachy dojel dvakrát, ale vyhynutí se tím zcela jistě odvrátí, tedy pokud nechytneme v tom krámu tuberu. A jsme na konci. Dnešní monitor končí, ne jeho dnešní čas se naplnil. A protože pravdomilná individua ve vládě, jejich poskoci a Bůh ví, kdo další se rozhodli vás, vážení přátelé, uchránit od informací a názorů neladící jejich uchu a zadání, tak uzavřeli informační zdroje či stížili přístup k nim. Proto je tu svobodné rádio, proto je tu monitor, aby se pokud možno postaral o zacelení té díry, která cenzorským zásahem vznikla a tím pádem je ta hodina monitoru poněkud krátká. Takže bych vám chtěl říci, že po skončení dalšího pořadu, tedy o deváté večerní, budete mít možnost si poslechnout jakési pokračování monitoru, nazvané, co se do dnešního monitoru nevešlo. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia až do pondělí loučí dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.